Ne? Jsme? Možná jo. Jsme zpátky. Jsme zpátky, tyjo. Technický problémy nás při našem dílu teď poprvý potkali, no tak... To se stává. To se stává. Velkání. Já stejně jsem se nemohl již vejchnout, mluvil jsem o tom Portu a... Jo, Porto překvapilo, no, tyjo, super výsledek a přeju jim to kluku. Jako... Málo to čekal a důležitý je, že Porto má docela jako oproti ostatním týmům malou hodnotu kádru. Její hodnota kádru je asi 280 milionů, což je například hodnota Mbappého a Neymara dohromady. Jenom těchto těch dvou hráčů, tak hodnota je celý kádr Porta. A Juventus má kolem 700 milionů euro, takže téměř třikrát větší hodnotu kádru. A s tímhle tím kádrem oni dokázali porazit Juventus 2-0. Což, jak jsi říkal, není zase 2-1. Špatný 2-1. Zase tak špatný výsledek z pohledu té matematiky. 2-1 venku, dá se říct, to je skvělý výsledek. Ale na druhou stranu Juventus musí počítat s tím, že nechce dostat gol. Na tož 2. Rozhodně. Na druhou stranu takový to typický fotbalový 1-0 jim teď stačí, takže z tohohle pohledu Juventus nemá zase tak špatný výsledek, 2-0 by bylo mnohem horší. Má zkušený kádr, který by si s tím teoreticky měl poradit s tím výsledkem. Portu vyšly oba dva začátky poločasu, nejdřív gol po první minutě, kdy Bentancur hledal z čestného zpátečku dozadu nahrávka, který mi to vystihl a ve schůzu překonal z čestného ne v první minutě z obrovské chyby v rozehrávce. Obrovská chyba. A pak to samý vlastně na druhém poločase, kde? Po 20 vteřinách. To samý. Marega na 2-0 a zdál se být hotovo. Potom Oliveira tam mohl dát na 3-0, kdy zase obrana Juventusu jenom stála, couvala proti Oliveirovi a ten se dostal až na vápno a pak to napálil do prostřed brány, což zastavu 3-0 bylo pro Porto už jako velice, velice luxusní náskok. A nicméně Porto teď má dobrý šance na postup, si myslím. Jako když postoupí, tak zase ta cena toho kádru zvedne a zase vyprodukuje velkým týmům určitě spoustu kvalitních hráčů. Rozhodně, rozhodně. A překvapivě teď nemají úplně tak mladý tým, jako podle mě vždycky. Mají třeba 28,5 let průměr. Takový, jako dal by se říct, dost vyzrálej tým. To určitě. Vyrovnaný. Hodně hráčů kolem 28 let, to je jako zavání velkýma zkušenostmi. A ty dva útočníci Marega, který mi oba dva dali go a potvrdili to, a to jsou ostřílený hráči portugalský leze, se na ně Porto spolíhá s toho každým zápase. Jako překvapivý bylo, že Juventus nešel do žádného tlaku, neměl téměř žádný golový šance, pomálu střel, největší šance tam měl asi Rabiot nůžkama a nebyl to jako žádný válec. Juventus vlastně i v italské lize. Není žádný válec letos. Tam je vlastně až na čtvrtém místě. Je před nimi AS-ko. AS tým před nimi. Nejde jim to nepřát, jako by desátý titul, aby to uzavřeli hezky na tu desítku a pak, když si hrajou, jak chtějí, ale ten desátý titul. I Románkovi se má co vypřeju, no. Nicméně letos ožili milánský tým a budou to tam hodně těžký. To jo. Gól na 2-1 dal Chiesa. A do odvety to bude spíš důležitý gol, protože je rozdíl pro 2-0 a 2-1. Tenhle ten. Zranil se jen Chiellini v tom zápase? Jo, zranil se v 37. a vypadá to, že bude 3 týdny mimo. Takže bude chybět nejspíš na odvetu. Ale to podle mě úplně není takový problém, protože letos spíš hraje De Ligt s Demirelem. Jo. A jako Bonucci, Chiellini už jdou spíš jako že na druhou kolej. A hrajou tyhle ty mladí kluci, což si myslím, že Pirlo dělá dobře. Že se snaží do toho kádru dát tyhle ty malý borce a De Ligt stál asi 75 milionů euro. Takže logicky, že měl by hrát. To je pravda, ale nemůžu se spolíhat věčně na Bčka, jak tam měli. Bonucci, Chiellini a ještě Barzagli. To je skutečně. Tady už vypadlo se, byl starší. Tak obrovský překvapení na půdě Porta. Za mě teda obrovský překvapení. A obránce krajní, kteří hráli, tak to jsou vlastně ty, prošli taky Portem. Danilo a Alexandro. Tak ty hrávali taky v Portu. Největší překvapko pro mě bylo v tom zápase, že nepostavil Dybalu. Že toho Dybalu, že nevím proč, že si byl po zranění, nebo
nebo jestli je tak mimo formu, ale ani tuhle sezónu nemá odehrán tolik zápasů. Dokonce na to, že stadion je 11. A nepostavit takhle kvalitního hráče, protože on tu levačku má. A stačí mu málo prostě, aby se trefil, takže Paulo Dybala, to si myslím, že uvidíme, co připraví do Odvety, no. Jestli ho tady dá šanci. Hodně málo střídal. V tom zápase použil vlastně jenom 3 střídání z 5 a jedno z nich bylo to Vincento Chiellinho. A tam přišel Morata, který mimochodem má 5 gólů v Lize mistrů a přišel 63. minutě, protože v italské lize se moc nedaří, ty góly nestřílí. Tak asi proto hrál Kuliševsky, švédský mladík, talent. A pak přišel Ramsey, právě Kuliševsky. Tady taky asi zatím nedostává tolik prostoru, kvůli bych čekal Ramsey, ale lepší se to. No, minulá sezóna určitě byla podle jeho představ, ale lepší se to, tak uvidíme, jak bylo tam ještě budeme musí vydržet. Ta konkurence tam obrovská. Porto brutálníma minama na začátku obou poločasů porazilo Juventus 2-1 a pojede do Turína. Neinkasovat bych si i troufl říct po tom, co vlastně předvedli v základní skupině, kde 5x udrželi čistý konto a golem dala krásně. 467 minut před tímhle zápasem nedostali gol, to je pravda. Určitě se mají na co spolehnout v té obraně. Hmm. A proto i to Juventus je hodně těžký a uvidíme, jestli superhero Ronaldo zničí. A vlastně my se potkali, poprvé se potkali proti sobě i Pepe s Ronaldem, viď? Dlouholetý kamarádi. Kamarádi z Realu, Pepe 37 let. A drží tu obranu, tyjo, tolika let. Překvapivě nedostal ani žlutou kartu, byl docela hodnej. Ale ono je pravda, že ho tam moc nezlobili hráči Juventusu. Že měl takovou lehčí šichtu, což se moc nečekalo. Jde na Dortmund. Poslední zápas byl Dortmund ze Sevillou. Který se nehrál v Sevilla, nebo hrál? Hrál se v Sevilla. Hrál se v Sevilla. Vlastně jsme ani nezmínili, to vlastně, že Lipsko hrál na neutrální půdě v Maďarsku, na Puškáš Stadium. No. Nejspíš tam hraje Odveta kvůli pandemickým opatřením, ale to bylo vše, co se tady dozvíte o koroně. Teď Haalandovi. Zpátky k jeho formě. Haaland 18 gólů ve 13 zápasech Ligy mistrů. Jo, ta Liga mistrů musí začínat. 10 jich má za Dortmund, zbytek za Salzburg. Do toho přihrál vlastně tomu Dahourovi na gól. Sváteční střelec, nedostává tolik příležitostí, ale taky velký talent. Dortmund už je dlouho. Se velmi překvapila tím, že byla možná i lepší v tom zápase. Statisticky určitě. Statistiky ovládla, jako ovládla všechny statistiky na běhanky, vydržení míč. Bylo tam víc střel, víc úspěšných přihrávek, ale Dortmund byl neskutečný v tom, jak dokázal být efektivní, ale jak byl přímočarej a nekompromisní, důrazný a hlavně rozhodl Haaland, který dal 2 góly a 1 připravil. To, s jakým způsobem to dokázal zakončit, bylo až neuvěřitelný. Sevilla hrála výborně, ale kdyby dali šanci Vaclíkovi, možná tak v tom zápasi mají šanci. Co by to třeba by to Tomáši chytal? Tomáši to zranění, se chytá. Má to těžký, no, po tom zranění se tam dostat do té sestavy. Ale jako vlastně poločas byl 3-1, tam bylo rozhodnuto a ty góly byly úžasný. Marco Reus zahrál neuvěřitelně. Do toho ten Haaland, který láme všechny jako statistiky a ligy mistrů. Už teď jeho hodnota je nastavená na transfer market na 110 milionů euro. Ale osobně si myslím, že případný zájemce budeme se zaplatit ještě mnohem víc. Co tohle snajpera z Norska. Nebo to, kdo to bude? To bude Reálek? Bylo by zajímavý, kdyby třeba Reálek chtěl jak Haalanda, tak Mbappého dohromady. Že by třeba dali 500 milionů euro. Už to párkrát udělali, aby skoupili víc, že znají. Reál by to potřeboval. Rozhodně. A jinak další stane Haalanda, může to být City, Liverpool, Real. No,
moc tím už to být nemůže. Jako, no, i ten už... Bayern by to mohl být. To jo, ale to by bylo fakt už na srání. Zase po Levanďákovi, kdyby vzali Alanta, tak to už nevím, co bych dopálil si Allianz Arena být fanouškem Dortmundu. Tenhle zápas byl skvělý, že přinesl tolik gólu. Sám jsem měl moc teda nečekal. A odveta otevřená. Tím, že Sevilla dala gól v posledních minutách na 2-3, tak je odveta otevřená. Ale tři góly venku jsou skvělý. To je skvělá výchozí pozice do odvety. Ale tím, že se hraje bez diváků a Westfalský stadion bude prázdný, těch 90 tisíc tam bude chybět, bude se ten rád zase zaticha. Ale je to Liga mistrů. Kdyby to byla Evropská liga, tak si myslím, že ta Sevilla to ještě možná jakoby nějak uhraje, ale... Já si myslím, že určitě v tu chvíli by se Sevilla otáčela. To myslím, že pro title. 93 a odvětě dává na 4-2, ale pactík ještě možná z lavičky, kdyby tam napěl ve odvětě do... Na roh, ale to uvidíme, no, se stane ve odvětě. Je to Liga mistrů. Je to otevřený. Myslím si, že Sevilla vypadne spíš pravděpodobně. Taky si to myslím a je to takový oslý můstek k tomu, co by se třeba eventuálně mohlo stát, že by mohlo být i letos německý finále, který byl v roce 2013, o kterém se chci dneska bavit. My ho zrekapitulujeme. Finále z roku 2013 mezi Dortmundem a Bayernem. Byla to taková zlatá éra Dortmundu, protože dvě sezony předtím vyhrál dvakrát titul po sobě a dostal se v této sezóně 2013 do finále Ligy mistrů proti Bayernu. A mohl tím Jürgen Klopp, který byl tenkrát na lavičce už od roku 2008, totálně spečetit to, co Dortmund vybudoval za tým. Po dvou titulech mohl přijat Ligy mistrů. Kolem Levandiáka a Marka Rojse, Gomese, Šmelcra, Piščeka. Největší hvězda právě Robert Lewandowski, nynější sniper. A určitě Mario Götze, který tam měl neuvěřitelnou formu a vyhráli s německým národňákem všechno, co se dalo. Mario Götze je neuvěřitelný, protože on před tím letím finále, který se hrálo proti Bayernu, podepsal právě Bayern. V semifinále ještě pomohlo vyřadit Dortmundu Real Madrid, byl v základní sestavě, přidal tam asistence. Levandiák dával 4 góly, veď. Levandiák dával 4 góly Realu. Tak podepsal Bayern a totálně tím naštval fanoušky Dortmundu a ve finále už se ani neobjevil. Z logických důvodů, si myslím, nebo... Jo, rozhodně, jo. Tak... Už by tam jako ta motivace o tom, jak on by hrál, jak by to mohl vypustit... To načasování toho podpisu. Samozřejmě, to... nemyslím si, že by hráč vypustil finále Ligy mistrů, ale ta hlava je vždycky silná a důležitá. Mohl se tam hrát spoustu věcí. Ale tenhle ten zápas měl obrovský tempo od začátku a Dortmund jako hodně nalítl na Bayern. Bylo jako až neskutečný, jak na ně nalítli a měli hodně šancí, hlavně kolem 15. minuty. Blaštikovský, Lewandowski, Reus, Bender. Byla tam velká převaha. Velká převaha jako Dortmundu. Bayern se tak jako rozťukával až v 25. minutě. Se dostal tak nějak do první hry, kdy Mandžukić tam hrozil hlavou a dostával se tak nějak do zápasu, pak Robben šel sám zprava. Bylo tam opravdu velký, jako velký první poločas, šance na obou stranách a oba dva golmani hodně čapali. Neuer a Weidenfeller. Byl to zápas Robbena, který rozhodl ten, to finále v poslední nebo předposlední minutě. Golem předtím měl teda dva solový úniky, který nedal. Až tak na konci to dopadlo. 89. Průběh byl takový, že šel do vedení Bayern a pak Gündogan srovnával chvilku potom z penalty. A hra se přelejvala ze strany na stranu, šance na obou stranách a Robben pak to rozhodl v 90. minutě. A byl to jeho životní úspěch, protože on předtím už dvakrát ve finále Ligy mistrů neuspěl. Během 5-4 let? Jo, a čekal na to, kdy se mu tohle povede. Vlastně ten rok prohrál i finále mistrovství světa s Holandskem. A tohle bylo jako čtvrtý jeho velký finále, v kterém konečně uspěl a rozhodl ho.
Zajímavý, jaký bylo, že Super pohár se pak hrál v Edenu na Slávy. S Chelsea? S Chelsea, kde se právě reprízovalo finále z předešlého roku, o kterém jsme se bavili v jednom podcastu mezi Chelsea a Bayernem, tak to je jen taková jako spojka. Bayern hrál třetí finále za 4 roky v tom. Třetím právě prohrál s Interem 2010 a taky prohrál s Chelsea v roce 2012. A měl velkou motivaci konečně zvednout ten ušatý pohár nad hlavu, protože se mu šilně nedařilo. Jedno finále prohrál s Van Kálem, druhý s Heinkesem. A mluvilo se hodně o tom, že je to právě jako éra, kdy nastupují německý týmy, protože ve semifinále vypadly Real a Barcelona a Dortmund s Bayernem měli pomyslně převzít ten evropský trend fotbalu a se úplně nestalo. Jedinej Bayern vydržel asi. Vydržel, ale Real tam vlastně pak udělal jako velký úspěch v semistu a těžko pak jsou bakovatelný. Mluvili jsme už o tom Getsem, který teda takhle to podepsal za 37 milionů euro, přestoupil před tím finále do Bayernu. A i když vyhrál nějaký tituly s Bayernem, tak jestli to byl dobrý přestup. Těžko říct, nakonec se vrátil do Dortmundu a už nenavázal na tu formu nikdy. Ne, už ne a dneska hraje v Eindhovenu. Jeho kariéra jde stejně domů, je teprve 28 let. A na druhou stranu vyhrál všechno, co mohl. Jo, to zlatý, on jako zlatý hok se o něm říká, ne? Zlatý kučina. No, jako tak to už ještě chci říct, že bylo zajímavé, že právě Lewandowski po této sezóně přestoupil do Bayernu, kam šel zadarmo. Oni jakoby v létě ho chtěli za 25 milionů euro, Dortmund nechtěl pustit Grivalovi a on pak v zimě podepsal zadarmo a Bayern získal Lewandowského úplně zadarmo z Dortmundu a nic jej neměl. Předtím ho přivedl Dortmund za 5 milionů z Lechu Poznaň a ten zinkasoval za ním vůbec nic. No, tam. Já rozumím tomu, že nechtěl pouštět nejlepšího střelce, který tam dal v tu sezonu, kdy hrál se tohle finále 2-3 na 36 gólů. Takže ho nechtěl pouštět konkurentovi, ale nakonec za něm vůbec nic nevydělal. Na druhou stranu do Borussia pak přivedla Aubameyanga, ne? Myslíte jako náhradu za Lewandowského, takže oni na ten čůra ty útočníky mají neuvěřitelné. Aubameyang se tam potom blísknul a dal hodně rychle zapomenout na Lewandowského těma jeho brankama, ale... Bayern tímhletím triumfem získal treble v té sezóně 2013, vyhrál jak pokal, tak německou ligu, tak ligu mistrů a trenér Heinkes se rozhodl v tu chvíli ukončit kariéru trenérskou, aby se o 4 roky později opět vrátil do Realu, do Bayernu, protože Real mi tam skočil tak, že Heinkes vyhrál ligu mistrů s Realem v roce 98. On trénuje už hodně dlouho, od nějakého 80. A logicky po tomhle treblu už měl nějaký věk, chtěl ukončit kariéru a nicméně se vrátil. Na druhý straně stál Jürgen Klopp, který z Dortmundu získal 2 tituly, získal pohár a měl na dosah i ligu mistrů. Takže tohleto finále doporučuji shlídnout, opravdu fotbal z jedné strany na druhou žádná vyčkávaná. A možná i cestu vlastně do toho finále těch týmů. To bylo hodně zajímavé, protože Bayern v semifinále vyřadil Barcelonu poměrem 7-0 v obou dvou zápasech. 3-0 doma, 4-0 na Nou Campu. Předtím si poradili s Juventusem 4-0 ve dvou zápase. A to ještě třeba říct, že tu Barcelonu jakoby tak trošku utnuli vlastně po té éře, co se jí docela dařilo před tím rokem 2013. Jo. 2012, 2011, 2009, tak... To byla ta zlatá Barcelona, Xavi, Iniesta, a tam možná Messi. Se začal lámat chleba u Barcelony a od té doby se tak trošku potácí. A takovým tenkým ledě, no. Rozhodně, tenhle ten debakl v tom dvojzápase putnul tu éru. Barcelona v tu chvíli byl jednoznačně nejlepší tým světa. Vlastně jsem tyky taka dominovali už několik let. Vlastně vyhráli ligu mistrů i předtím. A tady v tom semifinále... Takrát se to nikdo nedovede představit, že by mohli dostat jako by od někoho větší výprask. A dneska už je to takový, že tě to zase tak moc nepřekvapí, když s někým. Už těch proher bylo přece jenom dost a dost vysokých hlavně na Barcelonku.
A ten Dortmund tu cestu do toho finále měl jako podstatně lehčí, protože nejdřív narazil na Šachtar Doněck, ten si dal 5-2, 2-2, 3-0, v celku jednoznačně. Potom šel na překvapení té sezony, což byla španělská Málaga, která to se ocitla ve čtvrtfinále. Málaga do teďka. Je to neuvěřitelné, ale Málaga, která teď nehraje ani první španělskou ligu. Možná druhou. Hraje druhou. Tak hrála čtvrtfinále Ligy mistrů a bylo to velice těsný. Zápasy byly 3-2 a 0-0. Takže a ve semifinále čekal na Dortmund Real Madrid. Jak si říkal, 4 góly Lewandowského v prvním zápase rozhodli a Real marně doháněl v odvetě. I s Christianem. I s Christianem nestihl dohodnit ten náskok a prohrál v tomhle semifinále 4-3. Ten tým Dortmund byl skvělý, jako rozhodně. Vlasčikovský byl hodně, hodně vidět téměř v každém zápase. Lewandowski. Umil Subotic. Gündogan. Dnes hvězda Manchester City. Bylo jezky, že se takhle setkali s tím Bayernem v Lize mistrů. A škoda, no. Je velká škoda. Bude to mít těžký Borussia. Se dostat zase do finále. Rozhodně, ale proč ne letos? Protože v prvním poločase tohohle zápasu mě přesvědčilo to, že tímhletím rychlým přímočarým fotbalem, kdy to hrajou hodně rychle dopředu a jdou přímočaře, tak můžou... Mají tam všechny hráče, kteří si umí vyhovět. Haaland je neskutečný, Rojsovi se daří, do toho další ty mladíci, proč ne? Nedivil bych se tomu, kdyby s Dortmund šel dál a dál. Necháme se překvapit. Ende, ukončíme to, začíná Slávka. Máme 5 minut do zápasu Slávě. Tak si jestli oni začínají už trochu dřív, tyjo, přece. No. 55, jestli jo. Už to není start. Já se tě zeptám, jak si myslíš, že povede dneska se Slávy? Můžeme se tady podívat v rychlosti na sestavy, v jakém nastupuje Leicester. To bude asi hodně důležitý. Takže a Vardy, na jistotu. Leicester je to jistotu. Nejsilnější sestava Leicesteru, která může být. Všechny hvězdy, Madison, Vardy, Albrighton, Barnes, Tillemans, Ndidi. Je to opravdu 100% sestava, co může být, když pomineme ty zranění. A samozřejmě jako Viktorián fandím Slávy, ty vole, jako co jiného mi zbývá? Já jsem tady docela překvapený u Slávě na stoperu. Já jsem čekal, že bude hrát Dele místo Zimy. I když Zima hraje výborně, já jsem myslel, že Dele bude víc hrát kvůli tomu, že má výbor standardky, má dobrou tu hlavu. A čekal jsem, že bude hrát dolů na stoperu. To je jediné, co mě tady překvapilo, jinak jako Bach bořil. Já jsem Zima vůbec ani nevím, jak vypadá. To je 19-letý, 20-letý kluk, který se tam hodně chytil v té Slávě. Provod, Holeš, Sima, Olijanka, Stanču, Kuchta. Já typuju... A Holeš to je druhý taky, to taky vůbec nevím, co tam Kulifarda dělá. Holeš. Výborný, taky borec. Z Jablonce přišel a vádí. Zajímavý, ale každopádně mi překvapuje, že ten Leicester nastoupil takhle silně. Čekal jsem, že trošku bude šetřit sestavu. Tak uvědomuju si podle mě tu sílu z té Slávy, si uvědomuju. Jako chápu, že by se měli soustředit na Premier League, ale na druhou stranu v té evropské lize určitě chtějí taky dost se postoupit co nejdál a malinký jakoby po zaváhání nebo spíš jak to říct, nepřipravit se jako ten zápas 100%. Jo, jako jsou nováčky v této soutěži a určitě jich chtějí vyhrát, nehrajou evropskou. Podcenění soupeře, to je to správné slovo. Pod maličký pochybení Slávky by je mohlo stát. Tak jdeme na to, tak jsem rád, že jste se dívali. Ukončím tenhle ten podcast. Nastala technická chyba. To se stane občas. Příště se budeme snažit, aby se to nestalo a přeju vám příjemný fotbalový večer ze Slávy. Jde se krásně a fanděte Slávce.